Jelikož toho dneska už moc nenatočím, protože budeme 6 hodin v autě na cestě do Yellowstoneu, tak vám natočím tady mormonské staré centrum, kde je tady takováhle krásná jedna kaple. Tady je koncertní hala mormonského chóru a tady je nejstarší mormonský kostel, starý 150 let, kam se bohužel ale nesmí, tam můžou jenom mormoni. A tady je South Visitors Center, kde nám dvě nadšené mormonky půl hodiny vyprávěly o historii jejich církve. Jaké to bylo, Šárinko? www.mormon.org and there will be answers of the significant questions like what is the true nature of God? Yeah, so visit the website and join us.